70% nikotin a 30% kofein. Vazelína, uzenina, sem tam nějaký protein, doporučuje Kurt Cobain. Znáte z TV? Bohdalová babica a ano, šéfe. Rum, plutonium, částečně neutralizované, částečně otučněné, počištěné texty. Smyslu, bez rozmyslu okleštěné. B5 pro vitamín, potkaní, trus a maso oklokaní. Obnovovací regenerační noční složka a předkožka od hloška, bez kotvalda. Když jsou holky ve školce, tak není sranda. Alkohol, karbon z prvohor a kyselina solná. Tak si nezahrávej s mojí dělohou, protože jsem pořád ještě volná. Absolutní recyklace, recykluju slova. Rozstavím je, rozžavím je, postavím je znova. Vyrobím jim novej obal tak, aby vypadaly rozumně. Takže jsi ani nevšiml, že tady mluvím o hovně. Takže mám jenom jednu radu pro ty, co mi nastaví ouška. Nikdy nebejt větší troska, než je troška. Tak teďka. Au!